Či uholí čaj pivo? Počkej, jak byla ta písnička? Ne, Řádně. Ale jo, dej mi pokoj. Johnny, prosíš břitvu už? To se musíš sjet žiletkou. A tak, já jsem celebrita pod myšku. A příští 4 hodiny máš dělat. Když dáš 2, můžeš to dovolit. Ale 30 lidí musí podržet. Žádný. 31. A pak vykurtni ještě. A pak ho všichni mojede. Vasile, tak to... Ano, samozřejmě. Je to příjemný, jasně. Je to náramný. Tak nám to komentuje. Už si mi činu longtail? No. A víš na cejl, vole. Víš na tail? Teď skinhead. Nezabíjej to moc zblízka. Já to pak ještě vemu jednou Jo, na čisto. já vím, že to je na hrubo. Pak to budu se vzít zepředu, aby to bylo... To necháme takhle jenom vzadu. Já to mám dozadu rád, ale popačný Ale, aby to takhle je to pak potom... Koudy říká, že mi to nebude vadit, vole. No ale mě, já tu furt vepředu, vole. Ty mě za ušima, jo? Matku mu tam ne. Jo, to tam necháme. No já jsem řekl, že ne. Jak Ronaldo. A nebo jak ten jeden, jak měl ten čopánek jenom. Jeden vlasta, vole. Jděte ho na homera. Sulíkaši, ale to je aspoň borec se vsadí. Kurva, Vašku, ty máš ten, křusky ti přišli v hnusný. Nepravda. Tak to teda... Nestráš jako na výboru. Pojď sem, Vasile, mi napsaný křol, a napíšu na křolí B, nic jiného. Ne, Vasile, to B, vole, jo, podá hlavu, vole. Vasile, když to mě teď napadlo, co kdyby skoupil týka litry a necháme to tak. Čo, ale koupím kopačky a hnedka gól, vole, kurva. Že by se vykoupil. Počkej, ale to bylo na zájem. Tak si vyvinuli, jak já na to zazáč. Anděl, pojď za náma, vem si, pojď za náma. Eri, bude to ještě dlouho. No to bude na dlouho. Lidi už toho může vykat. To nejde zbyt. To nevěděl, masu, víš tady to. Dělejme už takhle pruh. A vzadu už jsi hotová? Jo, na chvilku. A já je bude mít. Dělal jste jak nezau. To bude mít mamka radost. Eri, pauza. No, ježiže. Už nemá toho moc co nabídnout, vole. Já už nemám co. Ono se holí, to víme, že Takhle za ušima. Jo, tak to je hočí. Tady to nech takhle za ušima. Došlo do zadního břevna. To nemám na té straně není. Vám tam to nepřál, vole. To dá božsky takhle z boku. Ale ne, máte pořád. To je pravda, kdybych dal cíl, asi bylo, že jsem dal cíl a jsem to zvolil. To je smůla, Lasko, co? Rozhodčíky vůbec ne. Já jsem byl tak rychlý, že to neviděl. Já jsem se zamyslel. Jo, pohodě. Já budu myslet. A na čem? Já ti věřím. Dáš? Jo, to je pěkný, vole. By to tak mělo něčím oprášit, abych viděla, kde ještě jsou. Tak vem kousek bursu a to si ukříkne. Ho polím pivem. Já si dám ještě jedno. No to snad není pravda. Máš za ušima, tak abys to měl všude, ne? Vasile, doteď si měl za ušima. Jak prej učiníka, Teď budu, tohle ti musím vrátit trošku, vole. mě? Já nevím, ale... Ještě vezmu logický. Zaděl jsem se odcípila a volnou hlavu. Tohle aspoň nemusím platit, vole. To mě utěšuje. A ušetří šampon, vole. Dobrý Vasile, tak Betty, chtěl se vykoupit. Tankáčel. Zavřel se kam než došel, říkám, že teď si to třeba se vykoupit. Prvně na lodi 2 litry rovnou. A mě říkal, že to nevidě za 5. To jsem se vykoupit, bolí. Lasko boží. A jak náhodou tady měl Knoťa strojek. On pro něho jel? Náhodou,
Náhodou, ale takhle vidí to slušelo, vole. Tak ty víte to má, vole, já běžím. Ne, ty nedá, když hrát kulečník. Kompromisně zabavuju ten Vole, dej to sem. Dej to sem. Dej to do elektřiny. Ty první Vasko, ty máš křivou hlavu. Děkuju. Tady si jedli, tady máš vypoulenou. Vypětí to tak. Vasile, máme chodit častěji za mečkou. Ano. Bolí to. Hej, já jsem do hola, vypadám jak tenisák. Jo, Vasile, jak píča. V dobrým případě jak tenisák. Jo, tenisák. Co děláš? Co děláš? Pojď ti masít hlavu. Nebere takhle. Ale dívej ho. Prosím vás, povolte mi tu hlavu dobře. Dívejte, když to má hlavu. By to je to ještě tady v tom. A to tam více pejš. Vasko, natáčelo tě tolik lidí někdy. Ne, já jsem normálně nervózní, vole. Vasile, večer. Děňo, řekni aspoň akce, kamera, vole. Vasile, večer jdeš na internetu, jsi nejpopulárnější člověk, to zhlídne minimálně tak milion lidí. Jenom má mamka to zhlídne, vole, 100 000krát, vole, jaký jsi debil. A všichni to sdílejte, vole. Vasko, víš, kolik už jsem tam zaděli teďka. Máš pravdu. Já jsem jim říkal, ne, v kabině. Tak je dejte na holiče, já si tam v pondělí skočím a nechtěli ani slyšet. Jo, já, no, jako... Chceš to namazat trochu volem a místo leslo? Abys neměl lupa. Nemáš sádlo? No, jsi sádla. Ale Jestli jim skočte, jestli stačilo. máte někdo kačeru doma. A vem to takhle svrchu trochu, je to i padá. Asi. Vasko, Vypadám, normálně, vole. ale já věřím Erice, jako jo. Ještě